Ano, dáme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Máte přání? No, tak já nevím, já jsem představila. Já jsem ta slavná modelka. A víte, ne? No, jste hezká, no. No, děkuju. No, takže já jsem se tady přečetla na dveří, že jste doktor. To jsem? Jste. No, já jsem se chtěla mě teda zeptat. Jako jsem ta modelka, tak jste diskrétní. Samozřejmě, já jsem vázan mlčenlivostí vůči klientu. Tak to se mi trošku ulevilo. No víte, já mám takový problém. Je z toho trošku trapně, ale jsem doktora, tak víte, mě to tak trochu svědí. No, znáte to, já mám totiž tam dole výtok, víte. No. No, takže já nevím, podívejte se na mě, mrknete teda. No, to asi nepůjde, víte, já jsem doktor, ale já jsem doktor práv. Já nejsem gynekolog. Jak to myslíte, vy nejste teda gynekolog? To aha. Nejsem gynekolog. Ale tam jste měl, že jste doktor. No, doktor jsem, ale tady jste v advokátní kanceláři. No, tak to je jedno. Tak já bych stejně potřebovala aspoň nějaký prášky, víte co? Potřeba bych, často se mi dělají opary, takže něco na ty opary. Potom určitě něco na hlavu, protože se mi strašně špatně teď poslední dobou, jako, nevím, ten stres, focení, furt, pořád migrény a tak. Jo, a hlavně ještě prosím vás nějaký léky na spaní. Já vám nemůžu nic předepsat, já nemám ani žádný recepty, nic takového. Já tady, ale já jsem doktor. Jsem doktor, ale nejsem gynekolog, ani nejsem ten, kdo by vám mohl předepsat něco. Tady jste špatně. A jako, vy jste doktor a odmítáte mi předepsat prášky, jako už vás... Já bych vám rád pomohl, ale jako nemůžu vám víte pomoci, co? Když... Víte co, už to mám dost. Prostě, jako já si budu stěžovat na tu lékařskou komodu, jo. A tam budu všude říkat, jak jste hroznej a že vůbec nechodíte svým pacientkám stříc, jako jo. Fakt toho mám dost. Mám toho dost. Naschle. Ježiš, já jsem si tady nechala kabelku. Cože? Tak mě nic nepředepíšete a sám tady berete? No. Jo, tak jasně. Pan doktor si to nechává jenom sám pro sebe, že ano? A na své pacientky ta se tady nemyslí. Ha, to jste si teda udělal pěknou reklamu. Naschle.